Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u dalšího videa modelování v Blenderu. Dneska se podíváme na trošku jinou manipulaci s objektama, protože se ke mně dostal dotaz na YouTube, jste se někdo ptal, jak třeba dva objekty zarovnat do sebe, aby jeden byl uprostřed toho druhého, když třeba budete chtít vyříznout nějakou díru skrz krychly a budete chtít, aby šla přímo prostředkem. Takže dneska vám ukážu dva body, které tady v Blenderu máte. Jeden je tahle žlutá tyčka. Tahle žlutá tyčka je střed toho objektu. V krychli vidíte, že prostě ta tečka je úplný prostředek krychle. Tady vedle mám válec a zase vidíte uprostřed, že je tečka, která by se měla nacházet neustále uprostřed toho objektu. To je takzvaný origin. To je origin toho objektu. Když si kliknete pravým tlačítkem na objektu, tak tady vidíte set origin, nastavení originu. A vy s ním můžete manipulovat, přesouvat ho někam jinam. Tenhle ten druhý bod je tenhle křížek s červeno-bílým kolečkem a to je takzvaný 3D kurzor. 3D kurzor je v tuhle chvíli, vždycky když spustíte nějaký projekt, uprostřed vašeho světa, uprostřed toho, kde mají osy x, y a z svoji nulu. Vy ho můžete přesunout někam jinam a kdykoliv ho budete chtít vrátit zpátky nebo s ním nějakým způsobem pracovat, tak se naučte zkrátku Shift S. Shift S vám otevře takovýhle menu, kde můžete klikat na všechno možný. A pokud kliknete sem a dáte Shift S kurzor na Selected, tak vidíte, že ten 3D kurzor se nám přesunul sem na prostředek, na ten origin, ty kostky. Teďka je to na stejném místě. Kdykoliv ho budete chtít vrátit zpátky, Shift S kurzor to World Origin, na origin světa a ten kurzor se vám vrátí zpátky na prostředek. Takže Shift S můžete manipulovat s tímhle kurzorem a pravým tlačítkem Set Origin můžete dělat nějaký věci s tím originem toho objektu. No a to je v podstatě všechno, co se potřebujete dozvědět, protože v tuhle chvíli tímhle způsobem můžete s těma objektama manipulovat tím, že budete tyhle dvě dovednosti v podstatě kombinovat. Tenhle origin, pohled do ten objekt znamená, že je to takový centrum toho objektu a když například máš rotaci R, tak rotuje kolem tohohle bodu. Já tu rotaci zruším, pravý tlačítko Set Origin a dám Origin na 3D kurzor. Tuhle chvíli vidíte, že ta tu žlutá tyčka z ty krychle zmizela a objevila se tady uprostřed na tom kurzoru. A teďka když zmáčknu R, abych rotoval, tak vidíte, že ta krychle rotuje kolem toho žlutého originu. Tak, pravým tlačítkem set origin, origin to geometry, origin na geometrii a tím se nám vrátí zpátky naprostřed ty krychle. No a tohle je fakt ta kombinace, kterou můžete dělat se vším možným. To znamená, v tuhle chvíli já například můžu použít Shift S a dát kurzor na selected. Tím se mi tenhle kurzor dostává sem. Já kliknu na válec, pravým tlačítkem Set Origin, Origin na 3D kurzor. Tím pádem tohle žlutý, ta žlutá tečka patří tomu válci. Já kdybych teďka s válcem začal rotovat, tak víš, že rotuju kolem tohohle žlutého prostředku. A já v tuhle chvíli pravý tlačítko Set Origin, tak místo abych ho vrátil Origin zpátky do geometrie, tak já dám geometrii do originu a tím pádem ten válec se mi přesune tak, aby byl ten origin uprostřed. A v tuhle chvíli mám přesně to, co jsem chtěl. To znamená, že válec je uprostřed ty kostky. Tímhle způsobem s tím můžu manipulovat. Teďka samozřejmě můžu ten válec už chytit a zase přesunout jinam a to žlutý kolečko, ta žlutá tyčka se už bude přesouvat znova s ním. Jo, můžu dát Shift S, kurzor na Selected, 3D kurzor se mi přesune sem. Tady například origin dám na 3D kurzor. A ve chvíli, začnu rotovat touhle kostkou, tak mě bude rotovat kolem toho válce. Takže když například pomocí klávesy 7 se kouknu ze zhora a začnu rotovat, tak vidíte, že ta krychle rotuje kolem válce, což se vám může hodit třeba při ty animaci, kterou jsme se učili minule. Když budete chtít nějaký motor nebo něco takového a budete chtít, aby vám to rotovalo kolem nějakého prostředku, tak se toho dá docílit právě pomocí přesunu toho originu a nebo toho 3D kurzoru.
Shift S, kurzor na World Origin a kurzor se nám vrátí zpátky na prostředek. A tady Set Origin na geometrii a zase se nám to žlutý kolečko vrátí sem. Takže tímhle způsobem můžete manipulovat, zarovnávat objekty různě do sebe, pracovat s těma dle věcma. Jedna věc, která je ještě dobrá vědět, je, že když překliknete tabulátor do editačního módu, tak můžete kterýkoliv z těchto bodů toho objektu označit jako origin. Je to trošku komplikovaný, zatím neznám rychlejší verzi. A možná nějaká je, takže pokud o ní víte, tak tam prosím napište do komentáře. Nebo pokud víte o nějaký jednodušší variantě, jak třeba dva objekty zarovnat do sebe originama. Věřím tomu, že to půjde, ale zatím jsem to nikde nepotřeboval, takže nevím, jestli na to existuje nějaká klávesová zkratka. Nicméně pokud to chceme udělat tímhle způsobem, tak jsme v editačním módu. Označím si jeden ten objekt, dám Shift S, kurzor na Selected a v tuhle chvíli se mi ten kurzor přesune na ten vybraný bod a ne doprostřed. A já když se vrátím zpátky, pravý tlačítko Origin na 3D kurzor a v tuhle chvíli i ten objekt má ten svůj origin tady v tom rohu. Takže ve chvíli, kdy budu rotovat, tak mě to bude rotovat kolem tohohle jednoho rohu. Jo, takže tímhle způsobem jste schopný origin a 3D kurzor dostat i do nějakého rohu. Trochu mě mrzí, že zatím nevím, že se nedá třeba tady označit nějaký bod, pravý tlačítko a něco jako nastavit jako origin nebo něco takového. Možná to tu někde je, ale nevím kde. Selection to kurzor, jo, to jenom přesunu. Přesunu vybraný bod ke kurzoru vidím, takže pravým tlačítkem jsem teďka tenhle ten bod, který jsem měl označený, přesunul ke kurzoru. Takže já si můžu tenhle ten 3D kurzor dát i někam na nějaký zajímavý místo. Shift S, kurzor na World Origin, takže ho dám na prostředek a teďka tenhle ten vybraný bod, můžu dát, že vybraný bod půjde na kurzor a ten bod se mi přesune na ten kurzor, kde je. Jo, takže tímhle způsobem se tady já různě manipulovat. Tohle mi až tak prakticky nepřijde, ale jak říkám, mrzí mě, že tady není někde něco jako pravým tlačítkem a vytvořit z toho prostě origin. Respektive možná to tady někde je, ale nevím kde. Nevím kde, takže pokud víte, napište to do komentáře. Já už jsem vás naučil spoustu věcí, tak třeba teďka někdo naučíte něco mě. Díky moc za to, že mě sledujete. Doufám, že tenhle díl bude k něčemu užitečný, že vám pomůže. No a uvidíme se příště zase u dalšího videa.